Berte, abys nám to nezaspal do země, ale člověče. To není tou nadváhou. To je tam nadváha. Tak to změř, vole, BMI, vole, 90 kilo, mám mít 70. Ula, Matias! Co máš, všelijaký tuky a to je fyzicky, jakoby tvůj věk, který má jakoby tělo. Fyziologicky nějaký, no. A přišel pošťák, ten se s ním hraju normálně, je mu 53 a říká, podívej, 49. Koula, to je ono. Nevadí. Jedem, rozehrávka dopředu, jedem. Thank you.
ještě víc jak 20 možná. Jo, to bylo dobrý, to je nahoru. Dobře, dobře, dobře. Krása. Dobře, Kubo. Hezky, Kubi, to je ono. Bacha, bacha. Bacha, k nám jde, k nám jde. Super. Všechno má. Veď, vrazí ho. Je tam? Jo. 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 No, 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 no,
Pojďte, už to končí. Ajo.